posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 21. září 2021. Já vás vítám u zpráv, které začneme netradičně po švejkovsku. Tak nám odvolali z rady televize Hanku Lipovskou, pane Švejku. Jo, a taky skončil mandát tomu Šarapatkovi, co v té radě tak trpěl. No, paní Millerová, to jsou situace, jen aby nám zase neudělali v televizi noclehárnu, až budou volit nové radní, nebo aby až z Brusele nepřijela nějaká ta komise, když má Věrka Jourovic, víme, dlouhé prsty a vůbec se jí nelíbí, kam to tady směřuje. Ona je taková zasloužila, nebo vysloužila, to víte, jednomu se to pořád plete, ale je pořád vidět a slyšet, jak ona to dobře myslí s tou Bruselí. No viďte, komu se ta naše Hanka asi nelíbila. Myslela na nás, koncesionáře, a chtěla dohlédnout na ekonomiku a taky ty zašmudlané informace, jak se kdo jmenuje a co pro tu televizi zasloužilého natočil a za kolik. Pořádek je pořádek a zašpiněné prádlo je třeba vyprat do čista, aby se zaskvělo křišťálovou čistotou. Hod, měla málo času, holka. Politika dostala přednost. Jo, paní Millerová, politika je svině. Ta vás semele a už si neškrtnete. Můžete to pak zkoušet a ono pořád nic. Ještě, že měla Hanička kamarádku Bobo. To je taková fešná ženská a proříznutou jí má taky jedna radost, tedy když to doma nerozbalí, znaj to. Ona ta Bobo taky není skoupá. Haničku pěkně vzala do parády k vizážistce a nešli do televize, tak jim oběma nechala namalovat pěkný obličej na ksicht. Ten svět tak pokročil, pane Švejku, inu 21. století, to se nenechá nic dělat. To by v té radě měli být přeci rádi, že je tam taková kočka, ekonomice rozumí, prádlo jim chtěla vyprát. Jak to tak přijde, když měla rádky něco televizi měla v malíčku? Vždyť ona Bobo byla před 20 lety ředitelkou té naší televize. Jenomže politici rozhodli, že radši nebudou rozhodovat. A tak přišlo, že nocležníci zabrali tu naši krásnou střediskovou televizi a jsou v ní dodnes, když v ní přeci pracují. Ona je teď jako jejich, vědí? Jo, jo, paní Millerová, ono to tak chodí, ale už jenom v té naší televizi. Dřív to bejvávalo všude. Dělal si někde a už to bylo i tvoje. Kde pak jsou ty časy? Už nám zbyla naše jenom televize, taková socialistická, středisková, ale raději to neříkají moc nahlas, i stěny mají uši a jeden nikdy neví. To víte, spacáková revoluce je spacáková revoluce. A jak to bylo s ředitelem Dvořákem, co ho naše Hanička tolik kritizovala, pane Švejku? Co by, koupil si pořádný opasek, aby mu nepraskla košile, jak se tolik smál. Jo, jo. Dost švejkování a jdeme na zprávy. Čeká na nás svodka od Boženy Wettingerové. Svodka je z 29.2021, tedy z pondělí z nočních hodin. Máme tady první zprávu dnes ráno podle exit pollů. Po zpracování asi 60% hlasů to vypadalo, že do státní dumy se dostaly pouze 4 strany. Jednotné Rusko, komunistická strana Ruska, liberálně demokratická strana Ruska a spravedlivé Rusko. Teoretickou šanci má ještě jedna strana, a sice Noví lidé.
Tálibové předvedli neschopnost odolat pokušení moci, prohlásila Jelena Panina. Prohlášení Talibánu o připravenost dodržovat demokratické normy byla pokrytecká. Šéfka Evropské komise vyzvala členské země Evropské unie, aby co nejrychleji vytvořili vlastní vojenský blok nezávislý na USA. Francie se vyslovila proti rozhovorům o svobodném trhu mezi Evropskou unií a Austrálií. V Rusku začala platit nová metodika centrální banky pro výpočet pojištění OSAGO. Díky novým změnám se pojistitelé lépe chrání proti žalobám majitelů automobilů. Byla zjištěna totožnost podezřelého ze střelby v Permu, kde zahynulo 8 lidí, 28 osob bylo zraněno. Mladík byl při zatýkání postřelen pracovníkem policie Konstantinem Kalininem a svým zraněním později podlehl. Huawei oznámila své globální partnerství s Moskevskou konzervatoří Petra Iljiče Čajkovského. Budou spolupracovat na projektech v oblasti vzdělání, vědeckých výzkumů, na otázkách technické složky výrobků, značky. Ruským chatařům zakázali chovat slepice, jejich pozemky jsou vedeny jako zahrádky nebo sady. Na takových je chov drůbeže protizákonný. Zásoba plynu v Rusku stačí na 70 let těžby, ropy na 30 let, samozřejmě při zachování dosavadního tempa těžby. Definitivní a oficiální výsledky sčítání hlasů v proběhlých volbách v Rusku budou oznámeny v pátek, prohlásila šéfka ústřední komise Ela Panfilova. Maďarská vláda pokračuje v boji proti propagaci LGBT. Filmy s touto tematikou postavily na roveň hororových filmů. Gazprom se nechystá zvyšovat dodávky plynu přes Ukrajinu. Aukce na dodatečné tranzitní možnosti v ukrajinském plynovodním systému se nekonala. Odmítnutí nabídnout dodatečné kapacity může vést v Evropě k novému růstu cen plynu. 18-letý střelec Timur Bekmansurov před činem prohlašoval, že chce ublížit a způsobit bolest. Střílel z lovecké pušky s hladkým vývrtem hlavně. V kazašské Alma-Atě zemřelo 5 lidí v důsledku střelby místního obyvatele na soudní exekutory. Rusko si ve světovém žebříčku inovací polepšilo o 2 příčky, nyní zaujímá 45. pozici ze 132 sledovaných zemí. Od roku 2007 zveřejňuje žebříček Světová organizace intelektuálního vlastnictví. Uhelný spor. Soud uložil Polsku, aby vyplácelo Evropské unii 500 000 euro denně. Evropský soud už v květnu uložil Polsku, aby zastavilo práce na šachtě Turow, což Varšava odmítla. V Moskvě v pondělí spadlo rekordní množství srážek. Za jediný den spadlo 17 mm, což představuje 8násobek průměru. Michail Mišustin na setkání s vicepremiéry informoval o tom, že rozvoj Ruska závisí především na demografii. Ve Francii srovnali Ukrajinu s pudlíkem štěkajícím na velkého medvěda. Čtenáři francouzského listu Le Figaro nesouhlasili s ukrajinským ministrem zahraničí Dmitrijem Kulebou, který obvinil Moskvu z porušení mezinárodního práva zorganizováním voleb na Krymu a v Donbasu. Permská vysoká škola, kde proběhla střelba, se rozhodla vyplatit rodinám obětí po 1 000 000 rublů a zraněným 500 000. Dopravní policista, který zneškodnil útočníka v Permu, byl navržen na státní vyznamenání. Ve straně Jednotné Rusko v souvislosti se střelbou v Permu promluvili o nutnosti změn ve zbraňové legislativě. Dodávky Gazpromu do Turecka od začátku roku jsou rekordní za celou historii. Jedná se o 20,3 miliardy kubických metrů plynu.
letadlo Uralských aerolinek z turecké Antálie do Jekaterinburku mimořádně přistálo v Soči kvůli smrti 62-leté pasažérky na palubě. Rusko a Zimbabwe podepsali na zasedání MAAE memorandum o spolupráci na mírovém využití jádra. Na podzim není třeba se obávat rekordních dešťů, vzkázal Rusům vědecký šéf hydrometeorologického centra. Kurz bitcoinu se propadl pod 44 tisíc dolarů, příčinou jsou rostoucí problémy čínského developera China Evergrande Group. Ruské ministerstvo spravedlnosti navrhlo povolit odsouzeným chodit do divadel a na koncerty, případně i na sportovní události v doprovodu pracovníků vězeňské služby. Perspektivy tranzitu plynu přes Ukrajinu jsou tristní, prohlásil ekonom. Po roce 2024 se Rusko přeorientuje na jiné kanály. Expert: sankce USA proti Rusku jsou jen příznakem bezmoci. Rusko a Čína se naučili snadno obcházet sankční režim a eliminovat jeho dopady na ekonomickou sílu. Polsku předpověděli v uvozovkách strašný podzim kvůli Rusku. Polská Rzecz Pospolita zveřejnila materiál o strachu obyvatel země z topné sezony kvůli růstu cen plynu. SBU zahájila trestní řízení ve věci konání voleb do státní dumy na Krymu. Máš informace o nějakém nebezpečí? Okamžitě volej SBU. Na Ukrajině začaly bojovat se separatismem. SBU z peněz USA zahájila tříměsíční informační kampaň v 8 oblastech země v boji proti separatismu a verbování občanů ze strany zahraničních tajných služeb. Šéfka Evropské komise je rozhořčena zmařením kontraktu s ponorkami mezi Francií a Austrálií. Ursula von der Leyen prohlásila, že v situaci s partnerstvím mezi Austrálií, Velkou Británií a USA v oblasti obrany a bezpečnosti AUKUS nepřípustným způsobem naložili s jednou z členských zemí Evropské unie. V Německu zkritizovali stranu Zelených za negativní postoj k severnímu proudu. Dvě strana si to může dovolit jen proto, že nenese vládní odpovědnost. Prezident Evropského parlamentu se dostal do nemocnice s pneumonií. Kvůli zvýšené teplotě byl David Sassoli testován i na koronavirus, ale s negativním výsledkem. Cena plynu v Evropě opět vzrostla na 880 dolarů za 1000 kubických metrů. USA nemají v úmyslu opouštět nově vzniklý pakt AUKUS. Kvůli reakci Francie na tuto dohodu prohlásila Jennifer Psaki. Generální tajemník OSN vyzval k odvrácení studené války mezi USA a Čínou. Jsou otázky, ve kterých se zájmy shodují, a jsou i otázky, kde je zapotřebí vážných rozhovorů. Erupce sopky na Kanárských ostrovech. Proud lávy se dostal až k obytným domům. Dvě ruská vinařství se dostala na seznam nejlepších na světě. Hned dvě značky se dostaly do 50 nejlepších vinařství světa. Indie odpojila spojení z internetu v Kašmíru kvůli průniku teroristů. Jeden ze zraněných vyprávěl o chování studenta, který střílel v Permu. Prý vůbec nemluvil a jen šel a střílel. Šéf WHO přijel do Afghánistánu na jednání s Taliby. Projednají možnosti obnovy pomoci sektoru zdravotnictví Afghánistánu ze strany Světové banky. USA neuznaly volby do státní dumy Ruské federace na dočasně okupovaných teritoriích Ukrajiny. Ruská vláda nedala svému lidu možnost realizovat svou volbu a omezila jeho politická práva, myslí si ve Washingtonu. Normanští poradci se nedohodli na summitu. Političtí poradci nejvyšších představitelů Normandské čtyřky se nedohodli na definici geografické dislokace konfliktu, jeho charakteru a zúčastněných stran.
Ukrajinští vojáci se v Turecku učí ovládat drony Bayraktar. Americký novinář informoval o tom, jak Biden vysvětloval Putinovi svá slova o vrahovi zabijákovi. Televizní stanice ABC uvedla v pondělí fragment knihy, která v úterý půjde do prodeje. V hlavním městě Turkmenie zakázali chlapcům a dívkám společně sedět na lavičkách. Policie už začala provádět razie v parcích. Permské úřady zveřejnily seznam 6 obětí střelby na akademické půdě. Jeden chlapec a 4 dívky a jedna starší žena. Nejmladším bylo 19 let, nejstarší z obětí 660-letá lékařka v době útoku. Doprovázela skupinu 30 studentů druhého ročníku při exkurzi po botanické zahradě univerzity. Z 20 zraněných, kteří se nacházejí v nemocnici, jich je 9 ve vážném stavu. Nový masakr v Sýrii. USA předávají ozbrojencům letectvo. Zelenský zvýšil vojenský rozpočet na rok 2022. USA vyzvali Evropskou unii, aby urychlila proces rozšíření o země západního Balkánu. Státní fond rezerv na Ukrajině oznámil kriticky nízký stav zásob obilí. V zásobnících je uloženo obilí sklizené v letech 1999 až 2018. V Evropském parlamentu oznámili, proč Západ považuje volby v Rusku za nelegitimní. Země Západu budou považovat jakékoliv novinky při volbách v Rusku za nedostatečné pro uznání hlasování za legitimní. Mišustin vyzval, aby se země chystala na omezování využívání tradičních druhů paliv a na rozvoj alternativní energetiky. Britský list The Guardian dělá reklamu ruskému premiérovi, když zveřejnil jednu z úloh, které Mišustin pravidelně v Rusku zadává a řeší před širokým publikem. Příslušníci LGBT ovlivňují finské mladistvé při jejich rozhodování. Státní moc a ochranné orgány vůbec neposlouchají rodiče nezletilých. V Oděse protestují přesídlenci z Donbasu, zablokovali dopravu a vyhrožují sebevraždami. Místní média podrobně popisují bezvýchodnost jejich situace. Bylo zpracováno přes 99% volebních okrsků a výsledek voleb ukazuje, že do státní dumy se dostalo 5 stran. Jednotné Rusko se 49,85%, v loni to bylo ale 54,2%, komunistická strana Ruska 18,96%, liberálně demokratická strana Ruska 7,5%, spravedlivé Rusko za pravdu 7,44%, ale také noví lidé s 5,33%. Jednotné Rusko bude mít díky velkému úspěchu v jednomandátových volebních obvodech více než 300 míst, tedy ústavní většinu. Integrace s Ruskem se nedá zastavit. Nejvyšší představitel Luganské lidové republiky Leonid Pasečník vystoupil s prohlášením. Pravicově liberální strana Jabloko nebude zastoupena ve státní dumě. Její volební výsledek činil po sečtení 90% okrsku 1,16%. Na Ukrajině jsou šokováni cenami věcí z dob Sovětského svazu. Propagandisté ztratili řeč. Ramzan Kadyrov, který stojí v čele Čečny od roku 2011, drtivě zvítězil i v právě proběhlých volbách. Roskomnadzor posílí kontrolu Rusů na internetu. Jedná se o projekt radiofrekvenčního centra Roskomnadzoru. Liberální tisk označil dopravu voličů z Donbasu do Rostova k volbám za převoz dobytka. Marina Achmedova, ruská novinářka, členka Rady pro lidská práva při prezidentovi Ruska, klade otázku. Vzpomeňte si na tato vyjádření, až se budete divit, proč vás lidé nemají rádi. Je to proto, že vy nemáte rádi lidi a s chutí je urážíte. Na polsko-běloruské hranici byla nalezena mrtvá těla. Státní pohraniční výbor Běloruska pozval zástupce mezinárodních organizací.
Kyjevě fotbaloví ultras zmátili fanoušky svého vlastního mužstva. Na zápase bylo přítomno mnoho dětí, které dostaly vstupenky zdarma. Jejich tátové požádali opilé fanoušky, aby nepoužívali pyrotechniku, které se děti bojí. Ultras přelezli oplocení mezi jednotlivými sektory hlediště a před očima dětí v uvozovkách potrestali drzost jejich otců. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv, které v druhé části, tedy ze svodky, čerpaly ze zdroje Ruskaja Vesna. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.